Přiklonil se výkonný výbor k názoru, že potřeba v dohledné době v podstatě zajistit výsledky reprezentačního A týmu, a proto šel cestou, kdy zvolil zkušeného trenéra, který vlastně má renomé a má za sebou i výsledky, a o to samé asi můžeme říct i o jejich asistentech. I have to start that I'm an ordinary Finnish man. Jsem hlavně finský trenér, nejsem kouzelník. Mám za sebou 18 let hráčské kariéry a přes 20 let trenérské kariéry. Hokej miluji, je mojí vášní. Když jsem přijel do Prahy, připadalo mi to, jako kdybych se vrátil domů. Mám na tohle město hodně dobrých vzpomínek. I get a feeling that I came home. I had a good memories in that time in Levrock, and hopefully when we was talking about me and Peter first, it was honor. Když mě Petr oslovil, abych se stal hlavním trenérem českého národního týmu, tak jsem byl velice mile překvapen. Samozřejmě, že jsme se s Karim o tom bavili těch kandidátů tam bylo víc, ale nakonec jsme se shodli, že Martin Arad a Libor Zábranský je ten správný fit, a samozřejmě, že jsem to probíral s Karim, a Karim byl, bych to řekl, very pleased, a byl je rád, že má takovýhle dva asistenty na střídečce. I want to keep the identity of the Czech hockey. I know that it's a fast. Nechci měnit identitu českého hokeje, který má rychlé hráče, dobré bruslaře, šikovné hokejisty, ale chci přinést něco nového. Potřebuji si všechno pořádně zanalyzovat, najít ty dobré pozitivní věci a potom udělat lehké změny, tak, aby to přineslo úspěch, třeba změny ve hře. Identitu českého hokeje chci ale zachovat. But the identity has to be in Czech hockey. And of course I need Martin and Libor. Samozřejmě se ještě musíme pořádně sejít s Martinem a Liborem, připravit si finální plány, jak a kdy začít s kempy. I'm going to meet them pretty soon, I think. What are the goals? What do you want to achieve? Cíl pro blížící se mistrovství světa je jasný. Budeme mít stejné cíle jako všichni ostatní. Budeme chtít vyhrát zlatou medaili. Budeme mít samozřejmě svůj sen, jít krok za krokem, nejprve se dostat do play-off, pak do finále, a pak už je samozřejmě možné úplně všechno. Já to vnímám velice pozitivně, to, že nepatříme mezi úplnou špičku už nějaký pátek, to je realita, to neznamená, že nemůžeme přivízt medaily. Názorná ukázka, Slováci, kdyby si před olympiádou sadil na to, že přivezou medaily, asi nikdo. Takže já si myslím, že ten hokej je dneska tak vyrovnaný, že skoro všichni týmy, který až na nějaký výjimky samozřejmě, protože je na mistrovství, máme pár slabších mužstev, ale na té olympiádě opravdu nebylo slabý mužstvo. Nakonec Slováci přivezli medaily, což samozřejmě pro ně má asi cenu zlata, asi dlouho budou slavit, ale i z tohohle důvodu jako nevidím důvod, proč bysme nemohli i my přivízt medaily. A já si myslím, že to je jasný clear message pro všechny, že tu medaily chceme a uděláme pro to maximum. The last one is like we have been talk about it, me and Peter, we have been talk about it, you to a lot of players and we have been... S Petrem se samozřejmě začneme okamžitě bavit o hráčích. Hned se pojedeme podívat na první zápasy. S hráči budeme komunikovat a budeme vybírat hokejisty pro první přípravný kemp. More and more the players, and I getting used to it. What kind of players we have chance to take in the first training camp.